Tak má Dudáková společně se svou kolegyní Joanou Zavadskou zvládla tady čtvrtfinále v deblu na turnaji v Bělovicích, když porazila slovensko-ruský pár Jana Jablonovská, Maria Zotová v poměru 6-4, 6-3. Tak Dášo, gratuluju a jak jste viděla dnešní čtyřhru? Děkujeme. Byl to zvláštní debl, nebyly nějak dlouhý výměny. Myslím si, že to bylo hodně o tom, jestli si podržíme podání a vlastně po prvních dvou, třech bálonkách, tak v tom jsme udělali méně chyb. V čem to bylo dneska nejvíc zvláštní, jste říkala, že to bylo? Jo, Jana hrála se spoluhráčkou, kterou teda vůbec neznám, a byla to levačka, hrála hrozně nevyspěhala vlastně pomalou hru, ale rychle servírovala. Do toho Jana vlastně hraje typicky deblově, tady ta hráčka hrála. Byla takový zvlášť, nedoplňovaly se, možná i proto nám trošku to vyšlo vstříc, že nebyly sehraný, ale bylo to nepříjemný i pro nás. Takže dá se říct, že hráte ruské hráčky, vám dělala dneska problémy největší? Ani ne problém, ale spíš nás překvapilo, že nějakýma úderama vlastně převyšovala nás všechny na kurtu a někde byla jako slabší, takže spíš takový překvapivý. Co dneska rozhodlo? Bylo to, že soupeřky nebyly tolik sehrané? Ze začátku to bylo vidět, potom to bylo lepší, ale asi to podání, no a vlastně kdo se ho udrží, a já jsem si ho nedržela v prvním setu, ale potom v tom druhém, kdy se ta hra vyrovnala, tak jsem trošku zapla a Janě to podání uteklo. Postoupili jste obě do semifinále, je to taková náplast za single, kde se vám oběma tolik nedařilo? Jo, asi jo, tak já jsem ráda, protože teď jsem hrála singla první zápas po dvou nebo dvou a půl měsících, takže to nebylo úplně ideální, takže se spravíme chuť a Aša taky, a tak my spolu hrajeme rádi. Tak. Jak jste na tom po zdravotní stránce, na minulých turnajích vlastně nějak nebyla jste 100% fit, tak jak jste teď na tom? No teď zrovna jsme obě nastydli, vůbec nevím, jak se nám to povedlo, ale cítím se dobře, musím zaklepat. Dobrý. Takže děkuju a gratuluju. Děkuji.